Ahoj, já jsem Jirka AllMobile a dneska jsme pro vás s Tomášem natočili nové záběry na tuto kameru. Nejvíce mi líbí funkce Time Warp. Tak, já vás zdravím, dneska tady natáčíme s Jirkou AllMobilem na mostě, vlastně zrychlený záběry. Byli jsme si zahrát ping-pong, možná něco z toho uvidíte. Jirko, čau, zdravím tě. Čau, čau. Jak to jde? Báječně, dneska to jezdí. Tak mi jdem pokračovat. Tak Jirko, dneska tady natáčíme, viď? Jak ti to jde? Dobrý? Jo jo, jde to. Ten timelapse frčí jak blázen. Tak pokračujem. Tady natáčíme krásně s Jirkou timelapsy v Praze na mostě. Viď Jirko? Přesně tak. Přátelé, podívejte se, jak nová GoPro 9 umí držet horizont, respektive špičkovou stabilizaci obrazu. Otáčím kameru a jak vidíte v náhledovém displeju, pořád je stejně obraz. Nezáleží na tom, kam tu kameru namířím, jestli nahoru, dolů, doleva, doprava, ale pořád drží obraz a ve finále to cílený video je pořád stejný. Tohle neumím vychytat. Ty jo, pěkně. To se nedá chytit tohle. Neříkej mi, že jo. Teď já. That was my yoga move all the way. You can keep the score, I don't know. Okay, but I think it is 5. Dead. Jako odrazí nahoru, ale málo kdy. To je výjimečný. Tyjo, pěkně. Nice shot, man. Nice shot. Thank you. 4-1. Tyjo, hezky mám, že to vzadu vlastníka, tak to dám. Tyjo. Oh, yeah! Hezky. We'll be right back.